Společnost ABF již 7. rokem pořádá veletrh pro aktivní seniory, pro aktivní stáří, veletrh for senior, který se koná ve dnech 11. a 14. dubna 2013 v PVA Expo Praha v Letňané. Není to jenom pro aktivní seniory, ale taky pro členy jejich rodiny, kteří si tady zde mohou získat různé informace. Třeba tady máme z doprovodního programu ještě městskou policii, která bude důchodcům a seniorům prezentovat ochranu, jak domácnosti, tak samých sebe. Seniori zde mohou naleznout elektrické vozítka, různé kompenzační pomůcky, taky oblečení, různé lázně za skvělé ceny, různou nabídku, široký sortiment, kosmetiky, cestovních kanceláří. Co se týká doprovodného programu, tak je to třeba z těch country tanců a z těch elektrických vozítek hřiště pro seniory, který je na venkovní ploše o rozloze 5x20 metrů, kde si seniori mohou vyzkoušet právě ta elektrická vozítka. Samozřejmě cestovní kanceláře nabízejí taky i wellness pobyty pro seniory, s tím, že seniory si můžou vybrat ze široké škály různých pobytů, zážitků a tak dále. Co se týká návštěvnosti veletrhů, tak už z loňských ročníků máme přehled o tom, že se ty počty těch návštěvníků rok od roku zvyšují, s tím, že v loňském roce to bylo přes 32 tisíc návštěvníků, s tím, že v letošním roce máme bohatší doprovodní program, víceméně i více vystavovatelů, takže já si myslím z mýho pohledu, že ta návštěvnost bude opravdu hodně vysoká. Tak dovolte mi, abych vám představila časopis pro generaci 50+, magazín Reví 50+, který vydávám od roku 2005. Je to magazín pro aktivní generaci 50+, a má takové poselství, že každý padesátník má svého sedmdesátníka. To znamená, časopis se věnuje jak mojí generaci, tak generaci starší. Reví znamená barevný. Obsahuje jak kulturní témata, tak témata vzdělávání. Najdete tam články o cestování, o filmových hvězdách, pro nás píše Ondřej Suchý. Reví 50+ obsahuje to, co senior potřebuje. To znamená kulturu, zdraví, vzdělání. Jsme firma, která vyrábí nepropustná a prodyšná prostěradla. Jsme jediní v České republice. Prostěradla jsou určena hlavně pro děti a lidi, kteří trpí alergiemi, neboť povrchový materiál Tencel je antialergický, odpuzuje roztoče a mikroorganismy. Ze spodu je potom opatřeno prostěradlo takovou speciální membránou, která zabraňuje průniku tekutiny ze zhora do matrace, tím chrání celé jádro matrace z hygienických důvodů. Dále tato membrána má schopnost prodýchávat, to znamená, že ten, kdo používá toto prostěradlo, se na něm nepotí. Prací cykly nemají s funkčností membrány vůbec žádnou souvislost. Dá se říct, že při běžném praní až na 60 stupňů a sušení v sušičce toto prostěradlo může velmi dobře sloužit 10 let. Naše prostěradla můžete koupit na našem e-shopu www.nepropustné-prostěradlo.cz. Městská policie hlavního města Prahy zde mimo jiné prezentuje vlastně zapojení našeho pracoviště do projektu Bezpečná země. Občané by měli dostávat kvalitní informace o zabezpečovací certifikované technice. V poslední době zloději využívají novou metodu, říká se tomu metoda SG nebo metoda bumping, kdy je možno překonat vlastně zámkovou vložku. A to takovou vložku, která není certifikovaná a není odolná právě proti této metodě. Princip metody spočívá v tom, že zloděj pomocí aplikátoru, to je takový klíček, který vloží do vložky, poklepe na ten aplikátor a tomu potom umožní se mu to dostat do bytu. To znamená, my zde na tomto veletrhu se snažíme lidem dávat informace o tom, aby si kupovali certifikované výrobky, které jsou právě odolné proti této metodě překonávání cylindrických vložek.
Náš útvar veškeré preventivní aktivity směřuje ke všem občanům, ale v současné době se hodně zabýváme seniory. Seniori jsou vlastně takovou nejohroženější skupinou, stávají se často obětmi různých podvodných jednání, kdy podvodníci je navštěvují v jejich bytech nebo je zastavují na ulici a různým podvodním jednáním z nich vlastně dostanou velké částky jejich peněz nebo jejich úspor. Navštěvujeme seniory ve svých klubech, kde se snažíme jim předávat informace o tom, co mají dělat, nemají dělat, aby se nestali obětí páchání trestné činnosti. Naše cestovní kancelář nabízí pro seniory autobusové zájezdy na Makarskou, do Promajny, mají zvýhodněné pobyty za zvýhodněnou cenu. Výhodné pobyty máme třeba tady na Jadran za Babku za 1990 korun vlastní dopravou, je to týdenní pobyt s polopenzí ve 3 hvězdičkových pokojích. Jsou tam zde pěkné pláže oblázkové, vhodné jak pro rodiny s dětma, tak pro seniory. Dále nabízíme za Babku rodinnou dovolenou v Bašce vodě. Já bych vám ráda představila projekt Bydlení pro seniory, který je v Kouřimi, kousek od Prahy. Jiný je v tom, že vlastně pracuje s tou etapou stárnutí jako s celkem a opírá se o doporučení socioložky Jiřiny Šiklové, která říká, že je potřeba se přestěhovat včas do místa, kde budu moct užívat to stáří, nemít bariéry, mít třeba nové přátelé, mít tam ty služby. Stěhovat se v 85 letech, když už člověk je trošku nemohoucí z činžáku ze 3. patra, když už tam těžko výjdu, je složitý, takže my doporučujeme, přestěhujte se v 60 letech, začněte novou etapu života, najděte nové přátele a užijte si vlastně to stáří, podporujeme vlastně pozitivní pohled na to stárnutí a na prevenci, která je tady, bych řekla, v naší zemi hodně zanedbávaná, takže ten celý projekt má takový pozitivní, bych řekla, nádech pro to stárnutí jako etapu. A je to, dovolím si říct, nový typ bydlení pro seniory, kteří chtějí bydlet samostatně ve svých bytech s kuchyňkou a zároveň mít na blízku v chráněném areálu možnost čerpat služby, až někdy budou potřebovat v budoucnu, protože se nebudou muset od nás stěhovat do žádných jiných zařízení. Je to klidná lokalita v krásném historickém městě Královské Kouřimy. Určitě všechny, kdo by měli zájem, bych ráda pozvala na výlet do Kouřimy a osobně jim představím projekt. Můžete se podívat na www.sadová.eu.